povídání od Milana. Tentokrát nám poví něco o závodě Trans New Zealand, pětidenním enduro. Jak se ti to líbilo, co se tam povedlo, nepovedlo, co bys jim poradil, že to přijde do příště? Tak Trans New Zealand, pětidenní enduro, nebylo to úplně tak náročný, jak jsem očekával. A je to dělaný spíš pro takovou širší vrstvu enduristů, spíš o té pohodě to je. Ale sešlo tam takových dobrých 10 lidí, se kterými jsem tam nějak soupeřil a tak to bylo fajn. Nicméně v první den jsem hnedka třetí RTTě oddělal napínák, respektive shooter mi vylítl do napínáku, lomil se. Pak jsem namotal hnedka zápětí přihlasku do drátu, takže to pro mě byla konečná. Šance na celkový vyhasly, ztráta více než 2 minuty. Tak pak jsem si to chtěl jako tak nějak užít a něco stáhnout. Povedl se třetí den, když jsem vlastně byl třetí a vyhrál jsem nejdelší atletu celého Trans New Zealand. Tam měla 6 kilometrů, tož bylo fajn. A celkově 9. místo, protože jsem po prvním dnu byl někde nějaký 14. tak jsem něco stáhl a příští týden jedeme s Honzou NZ Enduro, kde už bude trošku větší konkurence před EVSem, tak to bude těžká prověrka.